Dobrý den, vážení přátelé. Povídám si s Pánem Bohem. Pane Bože, chci s tebou povídat a také si to zapsat pro další přečtení. Řekni mi, Pane Bože, zda jsi u mě. Ano, Rudolfe, a vidím, jak píšeš, přísahám, jsem Pán Bůh. Pane Bože, řekni mi, co mám ještě udělat, aby lidé ještě lépe pochopili, co jim sděluji. Rudolfe, děláš, co můžeš, ale jak sám víš, že lidé se odchýlili od dění života skutečného a žijí pod nepravdami, které jsou jim předkládány a věřejí jim. Vím a vidím, Pane Bože, ty nesmysly, kterým lidé věří a dávají jim hlas. S tím, Rudolfe, nic nenaděláš, to musí pochopit sami. On si každý ručí za vše, co dělá a čemu věří. To znáš. Pak si nese každý následky sebou, aby je napravil v dalším životě. Ano, vím, vše jste mě 5 let učili, abych byl dokonalý. Mám, Pane Bože, dávat na YouTube videa, které jsou důležité pro změnu? Rudolfe, jak jsem ti řekl, vše, co uděláš, bude dobré, vím to. Nemusíš mít žádné obavy, jsem u tebe a sleduji vše. Vím, Pane Bože, že mě chodíš učit vše, až budu u tebe. Mám tedy čas tady sdělovat lidem vše? Ano, Rudolfe, proto jsem tě ještě nepozval k plnění tvého úkolu tady u mě. Zatím jsi potřebný na zemi, aby jsi opakoval vše lidem, kteří budou mít zájem o další život, v lásce, pravdě a kráse, a ne v humusu, co nyní žijí. Ty víš, Rudolfe, že změna je neodvratná a říkáš to lidem, aby se nelekli, až přijde. Ale jak víš, ani v minulosti si lidé nedali říct a potom je to ten mumraj a lidé jsou překvapeni, co se děje. To ale, Rudolfe, musí prožít, aby pochopili, co jim říkáš. Pak teprve budou na tebe vzpomínat a litovat, že si nedali říct. Ti, co uvěří, si tě budou moc vážit a děkovat, co jsi jim sděloval a poslechli tě. Říkáš dobře, Rudolfe, že změna přichází každých 1000 let a nyní je na blízku. Vím, Rudolfe, že by jsi už chtěl být s tvojí Maruškou, ale sám víš, že jsem ti dal s Maruškou žít věčný život, aby jsi si svoji lásku užil. Tak buď v klidu
Ona na tebe čeká a nyní je u tebe a chrání si tě před chamtivci, kteří by tě chtěli zlikvidovat. Máš, Rudolfe, tu největší ochranu, která může být. Vím, pane Bože, že Satan pracuje neustále na moji likvidaci, ale nemá šanci. Vidím, co je kolem mě ochránců z našeho domova. Tak tedy budu opět předávat videa, aby lidé se dověděli pravdu a co je jim zatajováno. Ano, Rudolfe, a neboj se, hlídám tvůj čas a až to bude hodně nablízku, přijdu s Maruškou pro tebe a pak něco uvidíš, jak jsem ti říkal. Tak jsem rád s tebou, pane Bože, povídal, abych se ujistil, že dělám vše dobře. Děkuji ti za povídání s tebou, pane Bože, a zdravím tě, Rudolf. Tak tedy, vážení přátelé na celém světě, dověděl jsem se od Pána Boha, že mám pokračovat s videí, které jsem už namluvil. Abyste pochopili změnu, která přichází. Je to můj úkol tady na zemi, než mě Pán Bůh pozve k sobě. Vím, že je to pro vás nepochopitelné, ale kdo zná dějiny, ví, že změny přicházejí a pak záleží, zda chceme pokračovat v životě nebo ne. A nebo se narodí až za 1000 let ten, co nebude mít potřebu žít nový život. Kdo znáte Atlantidu, ví, že se až nyní chtějí rodit ti, kteří žili v chamtivosti uloupit celý svět, se nyní za 1000 let chtějí po změně narodit. Tak vidíte, kam to všichni uchvatitelé nynější moci vedou. Ale budou dlouho čekat, než se poučejí a přestanou jen škodit. Tito uchvatitelé nyní také čekají na změnu, která přijde a chtějí uloupit naši planetu. Říkáme jim UFO. A již monitorují naši zemi. Ale Pán Bůh vše vidí a ví, a co si kdo myslí, tak nemá šanci nikdo z předchozích zbohatlíků uloupit naši zemi. Budou smeteni nebeskou flotilou jako smetí, a bordel po nich bude odklízet Satan s těmi, co na nás páchají to svinstvo, aby nás ovládali a dělali si z nás otroky pro svoje ještě větší zbohatnutí. Také vám sděluji, až mě Pán Bůh povolá k sobě, jako pravou jeho ruku, Satan ztratí svou moc škodit a páchat veškeré zlo a budu ho mít na paškál, aby napravil, co všechno napáchal za škody na lidech
a na všem. Také budu velitel té flotily, co smete chamtivce, co vyrukují loupit po změně. Jsou vyspělejší, jak na naší zemi. Tak můj úkol od Pána Boha je střežit a likvidovat všechny chamtivce na naší planetě Zemi. Tato planeta je jenom pro lidi našeho druhu a tady je ochrana od Pána Boha dostatečně zajištěna. Vím, že této pravdě ještě všichni nevěříte a dáváte hlasy báchorkám, které vám jsou předkládány. Ale proto vám sděluji skutečnosti, které nás čekají, abyste se potom radovali a prožívali ten krásný život, co nás všechny čeká. Pardon. Pán Bůh vše ví a vidí a věřte, budete potom překvapení. Toto je můj odkaz pro celé lidstvo a můj úkol od Pána Boha, tak jej musím splnit do puntíku pravdy, neb je Pán Bůh u mě a vidí, co vám sděluji. Co mohu, udělám pro dobro lidstva a přeji všem krásný život, který nás čeká bez těch, kteří na nás nyní parazitují a chtějí si svými výmysly podmanit naší poslušnost, aby ještě více zbohatli. Přeji všem klid v duši a klidný a krásný život po změně. Rudolf.